Vyrazil jsem z Javorníku ve Slezsku a mířím na Rychlebky, na hřeben Rychlebských vrchů, hor. Čertový kazatelny a vyhlídka na Račí údolí. Nádherné místo v Rychlebských horách. Nádherné, za jakéhokoliv počasí, za jakéhokoliv prčního období. Kříž zůstal z bývalé dřevorubecké osady Hraničky. Kdyby si tady žilo až 200 lidí, teď jsou tu jen holky. Mraku. Už se smráká a k tomu ještě mraky, za chvilku nebude vidět ani na 5 metrů. Dojel jsem k chatce s krásnou verandou zastřešenou, takže doufám, že mě odsaď nikdo nevyhodí a strávím tady dobrou noc. Venku už je vlhko, z mraku padá hrosa, vlhkost, takže stříčka bude dobrá. Tak. Jediné, co tu chybí, je voda. Ještě kdyby to takhle nějaký potůček, tak ideální místečko. Tak. Dokonce se trošku chráním před větrem. Zbalil jsem smacák a teď si trošku uvařím z toho mála vody, co jsem si dovezl. Čtyři stupně, no, nic moc. Za chvilku to bude zima. Dobré ráno. Tak, tady je můj noční
přístřešek. Veranda chatky lesácké, která mě chránila před větrem a před vlhkostí, která padala. Malím noční chlad mě přesvědčil o tom, že už letní spacák zůstane doma příště a vezmu si už spacák adekvátní ročnímu období. Warpin One Piece Viking 300 je dobrý spacák, ale přece ne v listopadu. 970 metrech nad moří, nad mořem, při teplotě kolem nuly a velké vlhkosti, už nic moc. 4 stupně Celsia, vlhkost, mraky nad kopci, ideální listopadové počasí. Ranní vaření ze zbytku vody, co mi zůstalo být, no? Vařím si ovesnou kaši s čokoládou a kešu oříšky. Vidíme. Trochu čaje. Snad to jde pravda. Tak to by mělo stačit. I na kaši, i na čaje. Snídaně snězena, čaj dopit, dobalím a pojedu dál. Čtyři stupně je pěkná osa. Spalo. Nádherné místo. Tady by byl nocleh ještě krásnější. Kamna, lavičky. Super. Výškové metry, které jsem včera těžce získal při stoupání, jsou pryč. Za pár minut jsem to sjel dolů. Thank you.
skály. Je tady super, super pohled. Tlačil jsem klopku na arcibiskupský lom. Další z krásných míst v Vrchovských horách. Tmavá, ale čistá voda v arcibiskupském lomu. Cesta zase na chvíličku vede z kopce, takže si odpočinu od tlačení a je to paráda, jede to krásně. Lom na Žulovém vrchu. Další nádherný zatopený lom.